Ahoj, jmenuji se Martin Stančík a právě se nacházím ve sportovním centru CDU Sport na Chorvátské ulici ve Výškovicích. Jsem na zkoušovém portu a ukážu vám, jak správně podat na zkouši. Takže u zkouše je důležité postavení hráče při podání. Musí být jednou nohou, anebo oběma v tom jeho malém čtverci. Takže můžu být buď postaven takhle, anebo takhle. Míček musí při podání z mojí rakety zasáhnout první čelní stěnu. Potom se může dotknout boční stěny nebo skla, ale spadnout musí vždycky do soupeřového velkého čtverce. Soupeř může brát podání buď z koleje, takže nečekat, až spadne, anebo přímo, nebo počkat si, až spadne a potom míček odehrát. Takže zkusím předvést správné podání. Musím podávat nad tu prostřední červenou čáru. Potom při hře je už zbytečná, ale u toho podání musí míček přeletět nad ní. Takže povedlo se. Tohle bylo správné podání. Takže míček letěl nad červenou čárou a dopadl soupeři do jeho čtverce, aniž bych se dotkl boční sítě a nebo červených čar nahoře. Teď zkusím předvést špatné podání. Tak, nepovedlo se, balonek skončil v síti, to znamená bod pro soupeře. U podání můžeme stát teda takto, nebo dá se stát i takto. Tento postoj je lepší pro lepší pohyb na kurtu, ale to si ukážeme až v příští ukázce, kdy vám o tom pohybu řeknu víc. Děkuji za pozornost, mějte se, na shledanou.